Proč pořádat akci v obchodním domě a proč zrovna v máji? Nabízí téměř neomezené možnosti. Od počtu hostů přes variabilitu prostoru až po program, špičkovou gastronomii a perfektní technické zázemí. A protože tady logistika přestává být starost. Všechno máte na dosah. Tramvaje, metro i centrum dění. A uvnitř? Prostor, který vás okamžitě vtáhne. Šampaň bar ideální pro VIP setkání, networking anebo menší oslavy. Fly Vista není jen o intimní atmosféře. Restaurace až pro 250 hostů. Špičková gastronomie pod vedením šéfkuchaře Karla Caldra. A perfektně sladěné párování vín. A tady není potřeba slov. Místo, které se vám přizpůsobí. Restaurace Fly Vista s dokonalým 360 stupňovým výhledem. Tak neváhejte a objednejte svoji akci. Těšíme se na vás.